Takže, ahoj lidi, já vás vítám do show videa. Dneska natáčíme reakce na moje nejstarší videa, které vznikly tak před dvouma rokama. Už je to nějaký rok a půl, co jsem začal natáčet na YouTube, tak my se jdeme na ně podívat. Tak máme tady úplně moje první video, tak se na něj jdeme podívat. Celkem mi to i zajímá, jak to video bude vypadat. Samozřejmě hudbu vám tady pouštět nebudu. A můžeme se jít na něj podívat, tak nějak. Klasický video z Juice Runu, nevím, jak mi to tenkrát napadlo, že by mohl natočit video z Juice Runu. Nebo ono to teda má 200 zhlídnutí a nevím, jak mi to napadlo. Buď se mi to seká, nebo se takhle sekal, když jsem to natáčel, to spíš se sekal, když jsem to natáčel. Je, je to beze střihu video, ale já myslím, že dneska ty videa dělám o něco propracovanější. Jinak tady jsem ještě nějak video jako střihal i nestřihal, věděl jsem jenom tak nějak základ. Ale nechtěl jsem mi točit hned ze začátku Minecraft, protože to hned ze začátku točil každý, tak jsem natočil toto video. Další video je tady zase Juice Run, tak my tady trošku přeskočíme a podíváme se na fyzio šílenou výzvu, jak jsem natáčel. Taky bez střihu, to si myslím. Ježiš, tady už by střihy. No, ten znak nahoře toho střihacího programu. I to minulý video vlastně jsem stříhal, ale ustřih jsem jenom začátek a konec. A to bylo vlastně všechno. Sice taky divní střihy, ale už to tady za něco trošku stálo. Až potom díl, třeba já nevím, po půl roce za to přibyli nějaký odběratele. A je do té doby tam žádní odběratele na tom nepřibývali. Měl jsem jednoho odběratele. My se jdeme podívat tady. Tady vidíte, že jsem měl takový průměr. A nebo tady ty dvě videa byly takový průměr, měl jsem 50-47, natočil jsem u HC Run, což je doteď vaše oblíbená série. U HC Runy a přemýšlím, že je zase někdy natočím. A jdem se podívat na první u HC Run. Jo, první u HC Run, před natáčením. Já myslím, že jsem ani ještě nehrál pořádně PvPčko. Že jsem se v tom videu schovával. Ale je mi to asi jasný, že jsem se v tom videu asi schovával. Což prosím vás, na UHC Run moc nedělejte, ono to není moc dobrý. Oni vás stejně najdou. No, tady těžím, nic se není vidět. A mě zajímá, jestli jsem se schovával. Jo, schovával. Mně to bylo jasný. A týpeček šel za mnou, protože nechtěl jít sám. Jasný. Jinak toho hráče si ještě do teďka pamatuju. Vím, že se mnou hrál. Bylo to docela i v pohodě týpeček. Myslím, že mi tam dali věci. Tady potom na nás někdo jako. No, protože jsme tam stáli a chodili. Bylo to sestřání, ale. Je to mi dává ty věci. Bylo to sestřání, ale že by to bylo nějak extra sestřání. To nebylo. Dneska ty videa jsou mnohem náročnější a mnohem sestřání. Jenom vám tady můžu, jestli ho najdu, ten obrázek, jak vypadala reakce na vaše kanály. Reakce na vaše kanály, jeden díl. Dále bych se šel podívat na Stavím město Minecraft. 8 minut to video trvá. Já to budu přeskakovat, lidi, protože nechte se mi na kde se ani nemluví, koukat na video, kde se ani nemluví. No, stavím. Ale myslím si, že to nevypadá nějak město. Stavil jsem tam nějaký hrad, nebo co to bylo. Nějak ani nechci vidět, co to bylo. Jo, stavil jsem tam nějakou budovu. Jako pamatuju si to, ale. Já jsem chtěl hlavně můj cíl byl získat 100 odběratelů. Což se mi potom nějak. Jsem tuto nevystřihl. Jo, stavím. No, vypadá to jak nějaká budova. Potom tady jsou nějaký das forzy. Tady myslím, že vzniknul můj první komentář. Je, tady na tom videu.
ale nejpopulárnější video, tam už jsem teda i mluvil, bylo, když zajedeme trošku nahoru, prskavky, jo, prskavky, ale moje nejpopulárnější video je tady to, jak tu ten Logitech software vlastně dodnes, nebo ne přímo tu ten, ale něco podobného mám dodnes, já vám to tady přesunu, tak tuto mám jakoby dodnes, ono je to trošku jiný, ale mám to dodnes, dodneska mám ten volán. Tam mám možná menší chybku, ale to nevadí. A tady konec. Jo, klasický video už to bylo. Tady vánoční speciál, jakoby stromeček. Moje první animace povídání. Tam jsem reálně povídal, že vyšla Minecraft 1.18. Minecraft 360, to video mám oblíbený dodnes. Má to 90 zhlédnutí. Jak se staví domeček animace. Jinak omlouvám se, že teď moc natáčím videa. Vidíte, jsou nějaký shorty. Tady jsem získal 120 odběratelů. Hej, chybí mi jeden odběratel do 120. Asi o hodinu později, nebo o den později. 120. Ten efekt nevím, jak jsem dělal, to je jedno. No lidi, takže jo. Pro dnešek by to bylo všechno, já se pro dnešek s váma loučím a jo, a zatím čau.